Špida, ktorý pôjde dozadu, závazný tam pozor, ale nedostatočný. Zetko, ktorý to začína kropiť. Mangus musí byť tým hrdinom, ktorý to pošle do jedenáctky, ale si tu nedáva pozor. Luxusní play, který tě posune do prodloužení. Pojďme na to, Neo, první kill, druhý kill. Teď nečekal, Quest zakončuje. Je tady ale Mangus a ten jde dál. Tohle bude už 4 fragy právě pro Manguse. A je to Mangus, který tady si stíhá. Smoukom môže byť vo veľkých problémoch, nachádza tam ale no! Agenta do Smoku proti Mangusovi, nádherný triple kill od Oskara. Istota, ta pohoda, kterou Esuba má, 2v5, kterou teď to řeší a uvidíme, jestli tady přijde ten poslední hřebíček do rakve Valencio. Padák zemi, rukou Pechina, dámy a pánové, Esuba se stává vítězem souboje o třetí místo na Vodafone mistrovství České republiky v počítačových hrách. Nějaký zbytek na bankovním účtu, tak to tam hoďte, protože Enterprise by tuto mohli mapu vyhrát a užijte si finále! Ale pozor na Šoka, naše by to znovu Enterprise ještě otočili. Pořád ale žije Zetko, pořád žije Vísník. Mangus vzal do ruky defibrilátora, nastartoval skomírající srdce Enterprise. A Mangus Vipem tady čaruje. Že by Bašťa? Ale je to jednička, Bašťa proti Mangusovi. A je to tady! A Brněnská! Brněnská epizoda tohoto hříšného tance opět končí zlato.